a zpátky. Tak a zpátky, ano. Jsem to nikdy dělal, to přijde. Takže můžeš. Můžeme? No jo, náhle. Ahoj, ahoj, ahoj! To už tam bylo. No, jenže to tam nebudem dávat. Dva, tři, tak. Máme tři. A teď si vezmeš. Tři zelené a jednu tyčku. Jednu tyčku. Tři zelené a jednu tyčku. Sakra, to tam vůbec nechce vlézt. No si musíš pomáhat prstama, no. Prostě si pomož. Proč to tam nechce jet? Mám to tam. A teď udělám... Počkej. Tak. Tak, teď uděláš řetízek. Tak. Pojíš to řetízkem i takového. Natáčej Ježi babku. Ne, já neumím. Jo, tak osmičku musím. Takhle? Ano. Jsem na spodku, ale jo? Teď si vezmeš další a uděláš si další takovou. Další tu. Jsi kurňa dobrá. Myslím, že se mi to zamotá, víš? A zase tu samou smyčku, jo? Zase tu samou smyčku. Takže dám. A ještě potřetí to samé, jo? Ježišmarja, tohle je, to je teda složité. A znovu to samé. A máš tři smyčky. Minutku. Ukázat tři smyčky samé. Moment. Ukaž to, Pavli, tam se podívej. Vedle, já to ještě nemám, mi to trvá. Já musím do toho totiž chytnout zase šmrnc, víš. No, to je jasný. Počkej, to musím utáhnout. Tak, mám utáhnuté. Máš tři smyčky, jo? Mám tři. Máš je takhle vedle sebe? Tak. Mám. No, máš. Mám. Tak. A teď si vezmeš. Další z korálky. Zase i s tou... Ano, ano. Dlouhou. A teďka si vezmeš tu první, kterou si dělala. Ale tak, aby ta smyčka, ta dlouhá byla tady na té straně, na tady té, jo, vždycky. Na levé straně bude dlouhá a na pravé straně budou takhle. Ne. Tady tu smyčku, jo, máš smyčku, první smyčku. A teď do té smyčky vrazíš ten háček, jo, do té smyčky prvně vrazíš ten háček, tak, abys měla na jedné straně ty korálky a na druhé straně tu tyčku. Teď si vezmeš ty další, jako co máš připravené, a uděláš zase smyčku. Ale tu smyčku, dívej se, uděláš tak, že protáhneš to tou smyčkou a máš na tady... Počkej, už se mi to tady zvolilo. Máš na tom háčku dvě smyčky a ještě jednou je utáhneš. Protáhni to, udělej si... Takže protáhnu tady tu první smyčku. Tohle. Tak, uchytím. Ano. Protáhneš to dovnitř, zpátky, ano. A teď máš na tom dva, to musím ale tady, dvě smyčky. Tady tak protáhnout. Ale musím to teďka zakončit přetiskem. Ano, teď je spolu. Jedním. No a zase si vezmeš druhou. Jsou spojené? Jo. Počkej. No a tam aby taková volnější. Ano, oni jsou všechno volnější. Teď si vezmeš tu další, která je. A zase děláš to samé, jo? Protáhneš si to přes ten obolček. A je to jedno, kde máš dané tohle? Ale to, ta tyčka, vždycky musíš si dávat pozor, abys to měla vždycky třeba vlevo. Jak jsem ti říkala, vlevo bude smyčka, vpravo budou korálky, jo? Doufám, že jsem to tak měla. To se pozná, že? No, to se pozná, tam budeš mít chybu. Takže. To se pozná. Takže takhle. No to mám asi blbě. No, jo. Takže tady nemám něco protáhnout. Už to mám tak tady blbě udělané. No musíš mít vždycky, máš to dobře, nech to už. Já jsem to nepro... Proč mám tady tohle spáhnout? Dobře to máš. To tady nechej, vem si korálky. Zase další korálky si vem, tady ty. Ty říkáš, že protahujem ty další. No ano, ale musíš si vždycky přibrat korálky. Jo? No ano. Tak, přidám si korálky. Myslíš, že to mám fakt dobře? Jo. Jo. Složité, to je normálně složité.
Asi mi to bude dlouho trvat. A teď jedeš tady zase, ukaž. Máš tady, jo, do té volné. A zase si do toho píchneš háček. Mm-hmm. A proč se nemáš tady chtít, že to tam má být? Jo. Neměla jsem to první. No jeď dál, jeď dál, protože ty to teprve poznáš, až budeš trošku dále. Teďka na začátku já se ti to... Já jsem se, že vždycky budu mít jenom jeden ten. A tu mám navlečené dvě. Tak ještě, jestli tam máš to asi neprovlekla. Jo, tak si udělej řetězák ještě. Aha. No. Já si myslím, že to mám asi špatně. Že jsem to měla hned provlíknout. Tam se dělá jenom jeden. Uvidíme. Mě teď to mám udělat takhle. Provlíkni. No, a celým provlíknu, ano, že? Oba dva. Až, tak, no a ten předtím jsem právě neměla, víš? Teď, no. No, no tak to je nějaký další. A máš tři, vidíš? Máš tři. Vždycky musíš mít tři ty obloučky. Tak teď si zase vezmi a zase si vem tři korálky, ty korálky odsad nové a zase si ten háček protáhni tady. Tady tímto? Ano. A zase no, nevypadá to divně? Nevypadá to divně. Dobře. A zase abys měla... Bo ještě mi to nepřipadá jak ta spirálka. No to je jasná. A teďka se mi stalo, že jsem měla, já vám to vypařu, abyste to viděli. Něco se ti pokazilo, jo? Jo, já když jsem navykala, tak jsem se spatla a mám tady dvě tyčky. Jo, aha. Samozřejmě nepřestanu dělat kvůli tomu, jo? Takže si vezmu... Ty utvikneš.